Kapela Družba a ta s náma nezahraje, tak chci aspoň mít záznam, že Družba byla na koncertu kapely Backflip It Dog. Počkej, já to chci vidět. On by mi to furt trhá. Kytara právě umřela. Máte tady někdo kytaru na půjčení? Potřebujeme kytaru, aby jsme mohli dohrát. Proces 4, je plašas, proces 4.